Za dávných časů v jedné vzdálené zemi jsem já, Aku, tvaroměnec a pán temnot, rozpoutal nevýslovný teror. Přesto vystoupil bláhový samurajský bojovník, třímající magický meč, aby se mi vzepřel. Než padl poslední úder, otevřel jsem časový portál a jím ho vyslal do budoucnosti, kde se mé zlo stalo zákonem. Nyní by se ten blázen rád vrátil do minulosti a změnil budoucnost, která se rovná Aku. Televize Prima uvádí Samurai Jack. Jack a válečnice.